Tak. Jseš volnej, tak koukej prchat někam do trávy. Šup. Šupi, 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 šupi. Tak. To je brácha asi, viď? No. Tak co? Jste tak vykulený z toho, že jste venku, že nevíte, kam máte jít, co? No. Hele, už žerou, mami! No a on už tady ten jeden okusuje travičku. Už to točím. To je bašta, viď? Oni jsou hladový, chudinky. No jo. To je bašta, viď? A co ty nebudeš papat? Co? Ty nechceš papat? Tady je další. Kde jsi? Tady. Tak co ty? Na to je většinu, nebo? Mami, ty jsou tak zblblí z toho, že jsou venku, že neví, co mají dělat normálně.